samozřejmě ty myslivci tady nad tím bdí. Když nás většinou, je to v pohodě, ale my to střílat třeba. What? Příroda volá. Servus, zdraví tě Pimps a dneska je to další přežívačka, tentokrát je tady Honza a Klárka, takže máme tady i holku. Moc se těšíme. Poprvý. Poprvý, ano, ano. Poprvý jste na série. Poprvý jste na série. A jdeme na to, jdeme si losovat peníze a jdeme přežívat. Mě zajímá, kdo to platí tohle video. My? Hele, nejméně, co si můžete vytáhnout, tak je kilo. No, kilo. Nejvíc, co si můžete vytáhnout, tak je 10 tisíc. Je to tak. No. Tobek je tam možná víc než 10 tisíc tobek, ale... Ale ty jsi teďka losovala u maturity a měla jsi štěstí docela. No tak abych ho měla, ale i teďka. Mě už pominula. Nenám se koukat, nebo víš, ne, ona to docela vidět. No. Nekoukej se. Lasko, naviguj mě, prosím. To jsou stresy, tohle rusko. Cože, čtyřka? Ty blád! A teď kluci! A já ne. To musím přetočit. To by ho ani neviděla. Top, kámo. Teď ty, Albi. User. Hej to ty. Já jsem... Neskoušej stovku, kámo, nebo vole. Kolik tam je? 9 kill. 9 stovek. To je dobrý, vole. Kámo. Mě zajímá, kolik je tam těch 4 tisícovek a tady těch vyšších částek. Po tisícovce každá jedna. 4, 3. Se koukne si chceš. Ty nám nevěří, Honzo. A kde je? Tohle je deska, podle mě, si myslím. Já tomu věřím. Koupen taková mini, jo? Jo, na to těžko já se důvěřuji, ale prověřu. Tak jste schválně takhle zmenšili, jo? Jo, deska. A ještě tady chci divákům zmínit, že já tady to video natáčím taky a vyjde u mě na kanále dole. V popisku videa máte Honzu, když tak jeho kanál. Takže... Co teďka děláš za content, hlavně řekni, to neúžasný. Líbí se ti to. Jo, jo. Hele, s armádou natáčím, s policajtama, se záchrannýma složkama, hasiči a podobně. Yes, let's go. Takže my teď jdeme nakupovat, oni mají 4, 9 kg, let's go. Pojďte, pojďte, jdeme nakupovat. Máme 4000, takže toho můžeme utratit a nakoupit spoustu. My jsme před Decathlonem a jdeme na to. Máme 9 kg albí plán. Plán. Já jsem na hamaku. Fakt? Ty vole, no, za 1251. Tak dáme hamaky, ale dáme kámo. Hamaka, stajem. Ale aby se vyspal v hamace, ty si musíš dát pod sebe karimatku, že skupíme karimatky oba dva. Hamaky. A hamak. Ty vole. Bráško, my spínkáme jak blázinci. Jdeme na to. Let's go. A to je přesně, tohle jsou ty zkušenosti. To jo, kež bychom si mohli koupit takový stan, oni můžou. No, jsou tam před náma, Albíku. A kamaráde, my se pomějeme, my se budeme mít jako ní, vole. Že jo? Jo, teď vole, tam přijde vole uprostřed nějaká krize, vole, začnou se hádat a my dva vole nikdy. To je pravda, my kamarádi, na život a na smrt. Přesně, my zdravíme Honzu a Klárku, užijte si dnešní večer, my se máme bušta a budeme pěkně v hamace. Zdar. Si berete košíka, jo? Máme velký budget, tak můžeme. Můžeme si to dovolit. No, tak díky. A dneska chceš rovnou spát ve stanu? Ale tenhle je drahej, za 3000. Tady stan, když vezmeme za dvojku stan, tak nám ještě něco zbyde. Já bych ho vzala. Já zkusím, jak se v něm leží. Tak jo, no tak tebe nebudeš pod sebou. Jo, tak to si ještě koupíme karimatky nějaký. Ještě bych chtěl říct, že kluci si vybrali vlastně za 900, takže vy na tom nejste moc dobře. Počkej, my jsme na tom líp než vy. Jste máme 900, ale máme sebe, to je důležitý. To je pravda, to je pravda. Možná pohádáte. U nás to nehrozí, vole. Změna plánu, musíme vzít karimatky. Hamáky jsou moc drahý, zdražily, takže vezmeme jenom karimatky a dneska budeme spát trošku jinak, než jsme plánovali. Co se nebylo? Yes, jedna hamaka stojí totiž 399 a já si pamatuju fakt, že jsme tady kupovali za 250 Kč, vole, jednu hamaku, no. Ale bejvávalo to, víte, inflace, takže musíme něco jiného. No, spacáky docela podražily, to vypadá, tak jsme vybrali. Takže tenhle, ale musíme se přitulit, protože pokud chceme stán, tak na dva nemáme peníze. Nebo máme, ale nemáme potom na nic jiného. Tohle to stojí nějakých 790. 800. 800. Stan stojí dvojku, takže jsme na 2,7. Fuck! Yes! Já budu tady tomu. Máme 400. 500, jo? Ne, 399. Ne? Jo. Tak bereme tady ten stan za dvojku. Za 2 sekundy vybavený. Ne. Pojď tam. Co tady tohle je tohle růžový nebo červený? Co chceš, růžový. Jo. Tutulka! Tak, uděláme si malé zhrnutí. Kolik nám zbývá? Máme stan, máme karimatku, máme spacák, tam se budeme tulit. Okolo 500 korun. Okolo 500. Takže já bych to viděl na... Koupíme si něco dobrého k jídlu. Nějaký alkohol počkej, na zahřátí. Nějaký alkohol na zahřátí možná. Moc byste jí hodně vymyslí. Nakonec jsme vzali ty hamaky. Že? Tak a máme poslední kilo a to utratíme v Albertu. Za jídlo. Jo, jídlo. Jídlo, sirky a tak dále.
Tak, sluší jak venku. Nakupené hamaky a jdeme nakupit jídlo. Se natočil v nejhorší chvíli, co zvol? Ještě jsem nemohl štourat třeba prstem brdem. Hele, se to tam porazí jak nějaký nádor kolene, artézie, ale to jsem dvě, protože nám to akrát vyšlo do budžetu. Yes, 7,5 a 7,5 je 15. A ty jsi, nevím, jsi tože maturitu. Neudělal jsem ji, sorry. Teda říkáš správný mu tady. Dobrý den. Dobrý den. Takže ukážeme, co jsme pořídili, jo. Na večku máme rolíky, chleb, nějaký dobrutky, abyste si měli dobře, Romadur, ten já mám rád, Klárka ho nemá ráda, Agnéska pití máme a za zbytek jsme nakoupili KFC. Yes. Takže jedeme za klukama, říkali, že to je někde v nějakým březím hájku u Mikulova. Takže jedeme tam a tam máme si masraz. Chce se mi kakat, ale naštěstí jsme vybavení dostatečně. A to je v budžetu? To jsem měl v autě. Tak nechat. Co? Starý dobrý lopuch. Ale ty s dinosaurama. No právě. Ale s dinosaurama. Ten v přírodě asi jen tak nenajdeš. Tak let's go, pojďme, ukážeme vám to si věci. Ne, my nepotřebujeme. My nepotřebujete kakat. Ne. My jsme zvyklí na kopřivy. Jo. My jsme zvyklí, že to pálí. Už to nepálí, není to ono, nejsi vlze. Náš staronovej dobrý place a vyrážíme směr lesík. Ukážeme to tady dneska našim hostům. Každopádně pište do komentářů, koho byste v této sérii chtěli příště. Běžte na nás společný Instagram Pimps a tam je naše fotka společná a napište a označte influencera do komentářů, koho byste chtěli v naší přežívačce a koho byste chtěli otestovat. Je hustý, že to přijmul Hanko a vlastně i s jeho přítelkyní Klárkou. Let's go! Máme rádi špekáčky. Kaja má taky rád špekáčky. Ne, já řeknu, máme rádi špekáčky, jdeme si je sníst do lesa, Je to tak, Albi má pravdu, jdeme jíst do lesa. Máme k tomu šest rohlíků. Ale berem kousek od sebe, ale... Opatrně na halusku. Basa. Tady? Jo, tady nejde. Tohle už je lepší, no. Tak, prošli jsme skoro celý les teďka a zjistili jsme, že tady je docela dost zarostlý, ale našli jsme plácek. Dobrý. Co to bylo? Srna? No, já vám do toho nechci moc kecat, borci, jo, ale tam je posed a záleží, že tam budou myslivci. Tady to je určitě rajon, protože tady je strašně moc srnek. Viděli jsme i spoustu stopů. Tady se můžete podívat třeba, jo. Tady máte stopy, kde se válejí zvířátka, srnky, jelení. Jako já taky nechci být úplně jakože negativní, ale taky si myslím, že to je ideální stav tady. Vypadá tady jako taková přírodní rezervace prostě pro zvířata. Samozřejmě ty myslivci tady nad tím bdí. Když nás vyženou, tak je to v pohodě, ale můžou střílet třeba. Já nevím, kdy oni budou lovit nebo ne. No, tohle jsou reálně jedny z nejhorších podmínek, co jsme měli na přespávání. A tak kam se mají jenom? Právě vymysleme, víš, jakože... Tady jsme se kvůli zvířátkům přesunuli sem a tady na kraji je takový krásný plac, takže nám nikdo neublíží a zvířata snad nebudou potravovat. Tak, tady je first plus. Můžeme být takhle na kraji, bude to možná nejlepší, no? Jo. Já si myslím. Hele, Charlie, klobouk dolů, našel se krásně. Díky. A máme tady popadaný dřevo, takže bomba. Můžeme začít, já už jsem myslel normálně, že tohle video nedokončíme, vole, že tohle pojedeme domů, vole. Je dobrý, máte tady vždycky stromy takhle. Jo, to je takový kolo tady, takový. Na hamarky úplná bomba. Přírodní Stonehenge to je. Yes. Český. Vy jste tady nescházeli čarodějnice. Jo. To já strach nemám. Tak je upálíme. Znáš takový ty šukavý čarodějnice? Ne. Jsou nejlepší. Kláry, ty je znáš? Jdem na to? Jdem na to. Po milionech komplikací. A tenhle les prostě tady jsme byli několikrát a z nějakého důvodu dneska nám to nepřeje. Ale konečně jsme tady a můžeme jít na to. Jezer, napiju se vody. Já taky prostě vás nebyl. Konečně po dlouhý strasti jsme dorazili na krásné místo. Ale tady si zachází sluníčko tam někde. Tak tamhle bude vycházet, takže my se budeme probouzet s východem slunce. Klárka tady zatím připravuje místo. Odhází klacíky. Postavíme stan, který jsme se tak těžce vytáhli. Ještě bych chtěl jenom říct, že kvůli fakt hodně nepříznivým podmínkám jsme takhle vedle sebe blízko, normálně bychom takhle vedle sebe hrozně blízko nebyli. Ale fakt reálně podmínky nám neumožňují nic jiného, než tohle udělat, takže prostě... Sršeň, to ses úplně že domrdal. A kluci tady vedle. Už odletěl nebo někdo tady? Já mám
to děje, tenhle díl? Tenhle díl je úplně strašidelný, kámo. Večer se stane úplně něco špatného. Špatného stane, tohle se nám normálně neděje. Čardenice jsem doletí. Aha. Začíná to dobře, Kláry, nemusí se bát, začíná to dobře. Reálně všichni budeme dneska spolu, vole, tady. Jdeme udělat nějaký konspirační teorie o tom, proč se tam provrtávají do toho lásko dílu. A jakou to má souvislost tady tím přírodním Stonehengem s těma čardenicema, s těma všema zvířatama. Ještě tady přiletí mimozemštěně, bude úplně hotovo. Já si myslím, že kvůli tomu konec. Pánové, abych nechal konspiračky na večer, pojďme postavit každý svůj přibytek, protože za chvilku začne zapadat sluníčko. Komár. To nevadí, však měl bych větší hlavu. A počkej, komár. Tak to vytáhni, čaroději. Kámo, víš, co jsme tady vychytali? Čo, aj kámo, tady jsou hřebíky, vole, tady jsou jako, tady chybí, právě. Jo, no, tady někdo něco dělal, tak let's go. No to. Dávaj komáři, jebaní. Jo, kotel. Musíme udělat celý rychlej oheň, kámo, vole, tak chcípneme, má, velcíma. Hej, kámo, tak nechci jeden jít pro dřevo. Kamera, tak já pozbírám to dřevo, vedle. Tak jo. No je kámo, for you, víš co, jakože ideálně nějaký malý, z čeho můžem udělat oheň. Víš co, tohle třeba jenom nahrát na hromádku a... Chceš udělat tady, tenhle? Ne, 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 abych udělal tady. Tak tady, víš co, takhle. Tady mám tyčku na špekáček. To na to můžeš položit. Kamo, naučil jsem se uzel, jo. Fakt? Chceš ukázat? Až to doděláme. Jsem na sebe hrdý. Já vím, že jsi teď pochlubit. Kotelka. On se ten dvouvteřinovej. Ona už ví, my jsme s tím jezdili minulý rok. Ty máme doma. Jdeme připravit ohýnek. Ohraníčeme si ho pořádně. Půdu připravíme. Jsem spocenej, no, docela. To zašpinil k přeletovličku. Já jsem taky spocená z té chůze. Počkej, já tě z dálky, teď bude líp slušet. 60, 90, 60, 80, 150, 200. Malá myš. Já jsem už unavená teď. První hamakadán, jdu na další. Jdi pojmenoval? Ty čekám, tak ten jsem moc pocenil. Hamaka Dan hotová. Teď stavím hamaku Danielu. To jsem nečekal. Takže očistíme trávu a Charlie to jde pro kameny. A lítá tu extrémně moc komárů. Můžete tipovat do komentářů, kolik dneska budu mít klíšťat. Protože jsme šli fakt extrémní trávou. Takže do komentářů můžete tipovat, kolik Charleston si doveze klíšťat. Minimálně štípanců od komára už mám 100. Jsem museli přisvítit malinko. Naházím tady škrej svůj trout. Trout. Za chvíli rozděláme oheň, ale musíme ještě nanosit. Dřeví to, save sí to. Hele, a koukejte, ten měsíc. My úplně, co tady chodí, tak jsem tady chodil. Co tady šramotí? Ježek. Nazdar, Ježku. Ty jsi z nás snažil vylétkat. Vystrašit si nás chtěl. Ukaž se, jaký jsi krasavec. Nazdar, kámo. Hustý. Jsem se koukl na Ježka. Šahnul jsi na Ježka. Tak co, game on day? Game on day. Každopádně guys, pokud vás tato serka baví, tak dole zanechte like, dejte tam odběr, už se blížíme k 500 000 odběratelům a teď to tady začneme zase takhle krásně sypat tady ty přežívačky. A za to, jak jsme doštípaní, co jsme prošli peklem tady reálně, tak zasloužíme ten jeden like. Pojďme to tady vyhypovat jako za starých dobrých časů pimpsáckých, takže let's go. A rovnou fakt do komentáře napište, koho byste chtěli jako dalšího, že by se s náma utkal. Už je 8:45, možná už aj 9, tunko zapadá pomalu a jistě. My už dokončujeme ohniště, Albík tady stáváš po dědovi. To jo, máme docela asi jedno z nejlepších ohniští, co jsme kdy měli, vole, reálně. Asi hej, no. Že? To máme nejvíc bezpečný. Jo, to jo, no. Jakože tohle vypadá fakt už velice dobře, no. Tady jdem dokončit, já mu dohelfnout, takže napíš.
A? Marešek skameroval celou dobu, už to je hotové, vole. Dojdeš k hotové práci. Pojď, zapálím oheň a... Davej. No spod to něco, co hoří? Jo. Atlet. Tak, a teď to určitě bude hodit. Mozkový atlet. A ty na to dej to dřevo, ne? Ty ne, hej, neuč odla lítat, more. Měli jsme koupit to Pepo. Že jo, já jsem to říkal. Měli jsme hodili ten pekáček. Jakože moc se tomu nechce, vole. Ale už to dává. Já jsem našel papír v kapse. Zdeň, jak je hezky má. Ty to fuká. Trž Nebo ti trefím. A skočím po tebe za tou kamerou. Tak budeme bez ohně. Je dneska mám super nápad. Mám to rozdělat? Počkej, no, jenom to odhrnu. Nice. Velikánská paráda. Akorát to podle mě zhoří hodně rychle, takže vole. Ty jsi ale velký Baltazar. A tak to nezvolím, no. Hele, kam tam hoď klidně k tomu, jakože takhle. Jo, já vím. Tady z téhle strany, takhle. K tomu jak kdyby. A uděláme takovou jako zítku. Takhle? Jo, takto. A uděláme takovou jako zítku. A můžeme přes teď opírat ty klacíky, víš? A ono se to bez tím opálí. A řekni to, koho jste je podhodnocoval? Tak pojďme na něj. Kusa. Ne, dobré, povedlo se ti to. Jo? Dobrý. Každopádně v tomhle dobrý naše kamarádství vždycky. Jeden jedno z pič, ale zase, když se mu potom něco podaří, tak ho pochválí. To je důležitý. Ale musíš si o to říct. Ano, musíš si o to říct, to je pravda. Tak jak to bylo? Že, jaký to bylo? Jo, tak jsi v pohodě. Cool. Ale mě, teď je takový hlad, že bych nejtakši sežal. Taky. Hele, měli bychom najít něco, z čeho můžeme si udělat to. Jo, no, to by asi, na to zhoří hodně rychle, chtělo by to něco, co? Něco mokrý, ne, není, no jako je, ale hoří to rychle furt. Jo. Jo, jenom hledat. Tak já zatím pohlídám a ty hledáš? Aby neutekl to nehoň. Ne, aby nechci plbole. To mám rád, vždycky máte takovýho peta. Chcete to zahrát vždycky hrozně diplomaticky, že jako vy pohlíváte oheň a zbytek toho, no. Každopádně dole v popisku videa máte naše Hero Hero, kde jsou videa s předstihem a můžete tam rozhodovat a vědět, kdo reálně bude v dalším díle přežívačky. Takže let's go. Zatím je to v pohodě, dneska to vyšlo fakt jen tak, takže to byl úlet úplnej, že jsme všechno stihli a jsme nakonec tady a děláme to. Takže bomba a děkuju moc ještě Honzovi a Klárce, že došli do toho s náma, že se nebojí, cením takový lidi, co rádi vystoupí z diskomfortu a jdou takhle do přírody přes noc. Dneska má být teplo, takže díky bohu by to nemělo být nic extrémního, jak minule třeba s Johnem. Budeme se hlásit za chvilku. Zajímá mě, co Honza vedle. Zkusíme zapálit břízu. Vidíte, jak krásně hoří? Tak už ne. Ale chvíli hořela. Jak se tam dalo, ne? Jo, tam je to už je ta bříza. Ta břízečka, ale tam zapadla a ona se nemůže dostat ke kámoškám. Jo, teďka už to půjde. Za chvíli to blafne. Jsi tam hodila nahoru ještě tu suchou trávu? Jo. Vypadá to krásně. Má to hezkýho estetického ducha. Tak se ukaž břízo, jak hoříš. Co moment pravdy? To začíná hezky. Základ, ty mi dobrý základ, pak to jde. Vidíš, jak ti hezky hoří? Mhm. Tady jsme dali na spod, tak je to lepší. Hmm. Jsem musela říct na začátku, no. To nevadí. Jo. To už půjde. Pokojená? Jo, ale padá to. To je z té druhé strany. Mě zajímalo, na co zbral ty obrovský klády. No, až to bude hodně hořet. Já to ještě nasekám, víš? To nebude potřeba, prosím tě. Tak co jsi našel, frajírku? To, ukaž to. Tyhle to vypadá dost dobře na špekáč. Máš taky takový hlad? Já mám ultra. Extrém. Že? Ale možná nechám to. Já bych ho nechal takhle právě. Jej opálím jenom trošku. No a máš třeba kamen nebo něco? Můžeme to ošoupat kamenem. Jako tu kamen. Jako za starých dobrých časů. Za pravěku. To musíš tak šoupat spíš, Albíku. Jo, já se snažím teďka udělat tady jenom tuhle tu část. Nejde to vlomit?
Pojď. Ty bys chtěl hlavičku, stačí říct tady, jakože jedna je docela dobrá. Nabízíš head? 135 IQ, more, to jen tak v přírodě nenajdeš. Ty si ho lámeš? Chci si to vložit do toho, no, aby jsem to měl potom na co položit, víš? Chápu. Rohlej se ready. No to, potřebuji si nějakým způsobem zpracovat párka, takže to vezmu klackem. Jo, ty si ho chceš to rozříznout. A kam jde to? Jo? Mimochodem povedlo se mi to ulomit parádně. Bomba. No tak jo, hele, udělám si bušta a jdu ochutnat, jsem zvědavý, jak bude chutnat. Posledně se nám fakt povedli, tak doufám, že dneska to bude to stejný příběh. Albík si teďka udělal bušty a my přepínáme do tábora Klárky a Honzy. Tam něco seká, blázinek. Dobrý den. Vítejte u seriálu Jak si rozbít nohu. Telefon na přítelkyni. Je to po tobě? Jo. Tak, nasekáme krásný dříví, lásko. Budeme přikládat celou noc. No a kdo u toho bude stát? Spíš sedět. No a kdo ale? Já. Beru si to. Hlavně ti to nespadne, vole, jo? Máme fakt jen 4. Jako musím říct, že dneska ta přežívačka bude příjemnější, protože není taková zima, jak když jsme byli třeba s Johnem. Jo, ale zase na druhou stranu, co si myslím, takže je tady daleko méně dřeva jako tak volně. Jo, to souhlasím, no. Že předtím jsme měli fakt pohodu. Tady bude problém s tím dřevem trošku. Jako, to ano. Hoří to hrozně rychle. Už syčí. Syčák. Máš ho, jo? Pojď ukázat do kamery. Děkuji ho, posťocha. Ty vole, kámo, mám hlad jak blázen. Jinak ho vidím, sežer ho rychle, vole. Jdu na to. Tak, já už se houpu v hamace. A Albi, jeden největší pohodu s párkem. No. Ukaž nám ho. Jsi udělal, vole, hotdog. Hotdog v rohlíku. Neměli jsme budget na ptácky, no, tak musíš udělat tohle, no. Když ne, budget musíš improvizovat, hej. Ochutnej to, vole, mám hlad jak debil, vole. Musí... Takhle, jo. A. Čo ti z toho kape, kámo, to vypadá tak tasty. Výborný. Čuji si to, fakt? Či já cítím, jak to voní, já jsem úplně v rauši z toho. Si to umíš prodat. Nakupujte špekáčky v Albertu. Tak já jdu si opít taky, vole. A já vím, že bys to neměl dávat do ohně, já to tak mám ráda. To máš ráda jako pořádně na smažáka. Jo. Takže od hnedka, ale já si vybuduješ. Kluci, původně jsem vás chtěl přepadnout, to je ta kuličkovka. Já neznám žádného jiného kamaráda, který by měl zbroják a který by se mi mohl legálně nosit zbraň a ty dovedeš, kámo, jako první člověk v mém životě takhle za mnou se zbraní. Tak teď jsem se fakt posral. Ne, ta kuličkovka jsem koupil v Chorvatsku. Jo, nejistě. Jsem si myslel, že vám... Ta klasická, ne, prostě vole spoutě nějaká. Nabíjecí, ne? No, nabíjecí. Hele, já jsem si myslel, že vám udělám jako v noci přepadovku, ale když jo, jste si vytáhli tak blbý číslo jenom 900, tak vlastně my bychom měli přepadnout tebe, vole. Jo, jo, tak... Prej tak ruce nahoru, ty zmrde. Co děláte? Jedete taky už párky? Už taky máme rozjetý párečky, no. Ty vole, blázinci. Párko party. Párko party. No ve finále s těma kuličkovkama to není tady takový... Nejsme prvního, podívejte se, tady jsou všude kule. No tady jsem hrál airsoft, no. Ještě jednou? Já jsem tady jako dítě hrál airsoft, že jo? Tady jo. V tomhle tomhle jsme jako dětka hráli airsoft a spavali jsme tady, proto sem kde chodíme, že jo? Aha. A co, když si mu ten párek, můžu? Zkus. Zkusím se trefit, no. Trefil si. Já myslím, že to šlo do párku. Jo? Já taky kam. Jo, jo, tam je u toho klacíku, vidíš? Jo, je tam. Takže nevím, budeš mít kuličku. To nevadí. Budeš mít párek s koulema. Už i Charlie to dává. Jaký to je, pane? No, odolal jsem, hraje to všema barvama. Je to fakt geniální. Ty vole, jako reálně, jakože jeden z nejlepších pekáčků, co jsem kdy žral, vole. A to myslím jako smrtelně vážně. Tak jak to vypadalo, tak přesně tak to aj chutná. Dívej, ve mně řekl, ono úplně šťavnatý. Hej, on úplně říká, Kájo, sněs mě, Kájo. A já říkám, neboj se, dostanu se k tobě, hej. Tak? Nazdár. Nazdár. Jsi to hrdina. Že máš rád péra. No, nám dohřívá oheň a problém je ten, že tady fakt je hrozně málo dřeva. A teď jsem se malem posral v té kameře, jsem viděl tady ten strom. S tou bundou, víš? Jo, tak jsem se úplně podíval, že co to je. Ty jsi oblečil, co ahoj, Albi. Top.
kámo, kdyby se teďka pohl, víš, ta ruka. Díky Slenderman, vole. Příroda volá. Dál vám to asi nebudu ukazovat. Pokud si to chcete vidět, tak si ještě na jiný stránky. Takže jsme si tady udělali takovouhle sváču, no spíš večeři. Kluci za náma přišli, protože... No to nejsme, vole. Počkej, já jsem byl pozván. Já jsem tady slyšel nějaký hlásek, hele, a nechceš dojít za náma pokecat, třeba když jsme tady. Já jsem vás chtěl strapnit na video. Ne, máš pravdu. Ne, samozřejmě oficiální verze, nebo prostě realita byla taková, že se nám tady po nich stýskalo, tak jsme si semka přizvali. Tak nám ale taky. Na kameru, aby to znělo hustě, tak jsou to žebráci. Jsi chtěl strapnit? Nemají stán? Nemají stán, tak přišli to za náma. To má to dobrou parádu. Cože? Budete se s náma tulit? Já zvládnu hamaku, ale. Jo, taky. My se budeme držet za ruku takhle přes hamaky. Rohlíky, fuet, romadur, frisko. Tak romadur, ty nejíš romadur? Ne, jim, jakože romadur je fajn, už je do lesa víc. Jo, tak musíš to sníst dostatečně včas, aby to ne, se z toho nestal úplnodový plísňák. Máme půl jedný a ten oheň hoří extrémně rychle a to dříví mizí normálně jak ve výprodeji v Sapě. A takže Albik tam přikládá velký strom, aby nám to aspoň hořelo půl hodinky, protože fakt to extrémně rychle hoří a vypadá to, že večer budeme plně na suchu, vole. No, jakože budeme to muset furt posouvat. No. Vždycky jeden z nás stane, jo. Posune ty klády a bude zas spát. Yes. Albi to tady dopřiloží a jdeme hajat. Honzík se zbudil taky a šteluje si tam oheň ve vedlejším táboře. Ty jsi normálně ohňomistr. Tak, tak. No nic, jdem na kutě. Tady už mi to skoro uhaslo, takže musím ještě přidat vohýnek, nebo teda dřevo. Klárka už spí, dala si frisko. Dáme se na spáček. No dívejte na ní. Chrní. Já to zatím ještě tady budu udržovat ten oheň, pak se přesunu taky do hajan. Ten to zalomil krásně. To, půjdeme to taky spát. Spokojeně, ale jdem taky spát, takže hezkou dobrou noc. Taky přeju. Taky. Ať vám to hezky hoří. Já, vám to nehoří. Ne, my ani nepotřebujeme, máme ten stan, že jo? To je pravda. Tak zatím. Dobrou. Tak, tam se to hezky dohoří, to budu ještě pozorovat a budu se uchylit ke spánku. Okay, tak přeju dobrou noc, tady už se spí. Dívejte se, hezky spí. Tak jo, dneska večer jsem strážce ohně. Máme tady jednu hodinu ráno, Albík už spí. Já jsem taky lehnu do hamaky. Budu se pokusit usnout. A za 4 hodiny, protože už je docela letní časek, tak v 5 hodin ráno už vychází sluníčko hrozně brzo docela. Takže musíme přečkat pár hodin na to, než bude slunko ráno. Každopádně dneska fakt super přežívačka, je krásně teplo. Máme tady 14 nebo 10 stupňů, vidím na hvězdy, takže bomba. Doporučuji všem chodit takhle do přírody, je to extrémně osvěžující. Vypnete aspoň trošku a vnímáte víc přírodu a realitu. Takže tak, já si dolehnu do hamaky, budu se pokusit usnout aspoň na těch pár hodin, protože zítra máme taky extrémně důležitý den a hlavně musím hlídat oheň. Takže let's go. Tak, máme skoro 2 ráno. Albík pořád pí, párkrát sebou cukl, jenom viděl, jak přijazu do ohně. Každopádně Honza s Klárkou taky spí, jediný já tady jsem zůru. Přikládám do ohně, pravidelně ještě jsem vůbec neusnul a krásně dneska svítí měsíc, jakože fakt nádherně, takže si to užívám. Slyším tady furt to, jak po sobě štěkají jelení, takže zajímavé. A tak no, prostě čiličku, ale začínám být extrémně unavený, takže už se pokusím jít spát. Že tam přihodím něco, ať to hoří co nejdýl a to kempnout. Hlásím se, kdyby náhodou byly nějaký změny. Takže for real, teď jsem přiložil, řekl jsem si, že se půjdu lehnout a začínám slyšet fakt extrémně divný zvuky do píči. Kdyby tady lítal extrémně velký hmyz, potom jsem začal slyšet tady nějaký pískání, ale slyším všude kroky okolo mě, ty vole. Mega psycho. Nikon říkám nic, jsem docela dosraný. Ten si spí, vole, v klidu.
No nic, kdo si zalíbil hamaky, vole, spát, vole. Tohle jsou přesně ty momenty, kdy to musíte zaspat. Tak jo guys, už začíná svítat. Je 4:30 ráno. Mě probudila zima, jak blázen, že jsem musel přiložit. A jelikož nemám bundu, a jsem jenom v mikině, tak je extrémní kusa. Půjdu si ještě lehnou na hodinku. Přiložím tam a půjdu si lehnu. Ale je extrémní zima. Máme 5:12 a vstávačka. Jsi z úhru? Lásko, jak se jí spalo? Nádherně. Já nevidím ten úsměv. Nádherně. Jo, chtěla bych ještě spát. Dílo je dokonáno. Ještě polívat? Hele, jinak doporučuje se to většinou nechat dohořet, ale... Nechceš to nechat dohořet teda? Myslím, že to povím, ne? Ne, já jsem myslel, že jsem tady sundával hamaky. Tak, kdo sundal hamaky? A mluvtel mi ho, než se rozespalí. Pouklízíme plasty. A jdem do auta. Dobré? Ne, bys nám ještě něco chtěl říct. Aby pí... Tak, my už jsme i předločení, jsme venku z lesa a čekáme na Klárku s Honzou, až zbalí stan a dáme si sraz tady a ukončíme to a řekneme si naše pocity. Každopádně, dole máš tlačítko lajku, dej tam like, zasloužíme si to, protože včerejší komplikace byly fakt šílený tady s těma podmínkama. Dolů do komentářů napiš, koho bys chtěl dalšího, běž na náš Instagram Pimps a tam je fotka s Klárkou a s Honzim a napiš pod to a označ youtubera, s kterým bychom to měli udělat příště. Vložíme zlepšenej. Stan už není. Vyrážíme. Tak jo, tak jsme u konce. Jak se vám přespávalo? Krátce, ale dobře. Krátce? Probouzeli jste se v noci? Ne, to ne, tak nebylo to dlouhý noc. To ne, no. Tak chcete to prodloužit? Ne, pojď. Jdeme další noc? Jo, další noc, víte. Ne, pojď. Už je na čase jít domů. A slyšeli jste v noci toho Jelena nebo s srdcem? Jo, ale to si bylo tým, ne, já jsem jako chrupkal, to jo, ale... Ne, slyšel jsem, no. Oni štěkali psi. Jo, štěkali, no. Jo, hotel. Okay. Já v každém případě moc krát děkuji Honzovi a Klárce, že jste dorazili do naší tato minisérie. A v každém případě, kdybyste chtěli nějakou další, napište do komentářů. A Honziho i Klárku můžete sledovat na jejich Instagram, máte v popisku videa. A my se vám loučíme, OK? Peace out. Ahoj. Čali za kamerou. Karel, za kamerou.